Obec Josefov během roku pořádá několik kulturních akcí, jako jsou závody traktorů, hody nebo třeba burčákový pochod. Je ale jedna akce, která se pravidelně koná jednou za 5 let a i proto působí výjimečně oproti jiným. Jedná se o koštvín, kdy se sejdou jak samotní vinaři, tak jejich konzumenti a všichni společně koštují, baví se a nechají se doprovázet cymbálovou muzikou. Tato akce se u nás v Josefově pořádá jednou za 5 let. Této akce se zúčastní vlastně všichni vinaři z Josefova, plus samozřejmě sbíráme vzorky z celého okolí. Letos jsme se snažili zapojit do tohoto dění a hlavně do degustace i mladé vinaře a mladé lidi, protože nás starších přece jenom ubývá a potřebuje nějaké nástupce. Tahle ta výstava vlastně by měla nějakým způsobem zobrazovat charakteristiku místních vín, co se týká vlastně chuti a vzhledu. Čím to je, že se vlastně akce koná každých 5 let? Proč se nekoná každý rok jako v jiných jakoby obcích? Tak naše obec Josefov je celkem malá, není to tak významná obec, jak v okolí, kde se pořádají košty vín každý rok tradičně, takže u nás, jak je to ta obec menší, tak se to dělá jednou za 5 let. A stačí to teda? Stačí to zatím, kdyby se ta tradice měla nějak rozšířit, uvidíme postupem doby, jak to bude pokračovat. No a jak dlouho už to takhle máte? Tak ta tradice je dlouhá, já už ani sám nepamatuju, kdy byla první akce, ale jak říkám, pospátku je to každých 5 let se to pořádá. No a co říkáte na účast? Tak letos účast si myslím, že je dobrá, vzhledem k tomu, že se sešlo zhruba 720 vzorků vín. A i když v okolí jsou akce, které taky pořádají výstavu, takže na účast je celkem dobrá. Ano, přesně tak. Přes 700 vzorků kvalitních vín. Jaké konkrétně? Jsou tam odrůdy, které samozřejmě dneska mají nějaký trend. Já bych možná vyzvedl ten Hibernál, který se dneska hodně trošku staví do popředí, a jinak klasika, ten výběr odrůd je celkem standardní. A jak už to tak u koštů bývá, proběhla i soutěž o nejlepší vinaře. V jakých kategoriích mohli vinaři soutěžit? Byly tam kategorie vlastně šampionů bílých vín, šampion rosé a šampion červených vín. No a potom starosta předával za obec Josefov nejlepšímu bílému vínu, rosé a červenému vínu z Josefova. A vinaře také čekala kategorie o nejlépe hodnocené josefovské víno. Tuto cenu od pana starosty převzal vinař pan Bílek. Jakou cenu se vám podařilo vyhrát? No, nejvyzborované víno na výstavě. Je to Tramín červený. Cenu starosty podluží. Vypadáte, že už je to pro vás normální takto vyhrávat, už jste dřív vyhrál. Já už jsem měl víc šampionů, dělám to asi 35 let, takže už jsem pár šampionů měl, no. Je to o praxi, o zkušenostech a tak dále. Jakou kategorii se vám podařilo vyhrát? Bílé vína. No a jaký z toho máte pocit? Tak je to samozřejmě super, protože konkrétně to víno není sladké, takže většinou vyhrávají vína sladká, takže proto jsem rád, že právě je to tak. No. Už jste nějaký předchozí ročník vyhrál nějakou cenu? Ne, je to poprvní. Samozřejmě třeba vítěz odrůdy, jo, ale šampion výstavy jsem nikdy ještě. K vítězství obou těchto vinařů se nám vyjádřila i paní senátorka, která se na košt přijela podívat. Obdivuju každého, kdo pečuje o přírodu a o vinice. Obdivuju každého, kdo udělá víno, a ti, co vyhrají, tak to je úplně úžasné, takže já vlastně jenom gratuluju vítězům. A co říkáte na tuhle akci? Koštvín v Josefově je krásný, je tu hodně vzorků, hodně lidí, ale hodně znalců, takže krása. A jak se lidem na koštu líbilo? No je to úplně perfektní prostě, jakože jedeme bomby. My máme rádi víno, ženy i zpěv, jako. Co říkáte na akci? Perfektní. Hodně lidí, dobré vína. A máte nějaké víno, které vám chutnalo nejvíc? Určitě. Jsou výborné všechny rizlingy. Rýnské, vlašské, super. Odkud jste? Dobrý den, já jsem Plzeňák.
Plzeňák, takže to máte asi radši pivo než víno, ne? Já jezdím na Moravu za dobrýma přátelema a na dobrý víno. A do Josefova jste přijal zrovna, protože tady máte přátele a... Ano, mám tady velice dobré přátele a vinaře a jezdím sem i na vinobraní a je tu velice dobře v Josefově. No a kdybych vám dal vybrat mezi vínem a plzeňským pivem, co byste si vybral? No, v Plzni bych si vybral plzeňský a na Moravě víno. No a na závěr jsme požádali pana starostu, aby nám k akci něco dodal. Já bych chtěl samozřejmě poděkovat především našim vinařům, kteří tuto krásnou akci uspořádali a samozřejmě všem milovníkům vína, kteří přišli a ochutnali naše josefovské vína. Pro RTV je Aleš Pojar.